Čau, milu trasami, a teď budu zdrojovat, jdeme si koupit Brawl Pass a zatím to budu plnit questy, abych tenhle opening trošku zvýšil, tak sem prosím tě, hoď sem like a taky odbrozečkem, vážně je to zdarma, nic se neubere a vlíčí se také 500 odbratů. Tak jo, nebudu zdrojovat a nebude na dnešní video. Takže jo, teďkon jdeme dneska otevírat. Přesně tady máme Brawl Box, potom tady máme Mega Box za Star Pointy a Mega Opening. Takže tenhle opening bude teda s hudbičkou, ale pokud něco padne, tak vám tady máme reakci z mikrofonu. Takže jo, jdeme si teda na opening konečně. Žebínovej brower hned po prvním megaboxu z WTF. To jmenuje brower Anany a to ani nezačalo tohle video skoro. Pěkně ve práci. Savannah, I'm coming home, Savannah, we'll never be alone, Savannah, the beauty of the world, Savannah, let's all take a walk. Nový brower, 3, 2, 1, go, Savannah. I když nám pojďte tady stojí, tak je to fakt hezký. Legraci, dva chromatiky za jednu sekundu, tyjo! Low je tu! Wow, tak to mě fakt překvapilo, že Buzz a hned Low až Nani nám tady padla. Tyjo, tak dnešní opening je fakt jako hezkej. Tady je nový brawler! To je čtvrtý nový brawler! A je to Kolem! Dneska napadly 3 chromatiky! Tak tohle si děláš, legraci! Až jak je lucky, jaký máme šance! Hej, tohle je fakt jako hezky, děkuji za pin. Krása, děkuji. Ale hej, kámo, jaký máme šance? Legenda 0,0155, takže to je úplně tak malá šance, že už si myslím, že do konce toho openingu nic nepadne. Jdeme pokračovat v openingu. We'll be right back.
Brox, Brawl Passu. A je to 30 korun, krása. Teď nám tady zbývá teda Brawl Fox. Zvá, že tam něco bude. Je to z Free Shopu. Nic není, hezky, pěkně. A teď tady máme poslední za Starpointy. 3, 2, 1, go. Teď. Takže prosím tě, hoď tam něco, jaký šestku. Pětka. Já jsem stejně ani moc nedoufala, protože 4 nový brawlery. Furt si myslím, že to je sen. Takže jdeme teda upgradovat. Krása! Dovolu, že se na tohle líbilo, prosím, ať jsem like a taky odbrzočkem, je to fakt zrovna nic se neobere a mějte se krásně a čus.